Ahoj holky, mám tu pro vás perfektní flísku od La Sportivy. Existence hoodie je vyrobena ze strukturovaného flísu, aby byla zajištěna optimální prodyšnost a izolace. Namáhané oblasti ramen a beder jsou zesíleny a chráněny tak vůči oděru. Ergonomická kapuce skvěle sedne. Zipové kapsy na ruce vám uchovají drobnosti nebo zahřejí ruce. Rukávy jsou doplněny o praktické otvory na palce. Díky antibakteriální úpravě vydrží flíska déle svěží. Mikina je vhodná na turistiku, cestování i volný čas. Tak na viděnou někde v přírodě. Thank you.